Cože nevidíte? To je tam za tou rozhlednou. Ten línek krásně kouří. Napakovali. Co? Za chvíli to roste, nebude vidět nic. Jo, to je tak kolik? 20 let. Ty stromy? 10. Za 10 už nebudeš vidět. Za 10 let se teprve rozmyslel, jestli mají růst. Ale, tak máš ty smrky doma. Kolik let je tam máš? No, tam se ti nevidí. 10 let. Casey, zůstaň. Chceš tam něco říct za to? Nějaký moudro? Tam je nějaké životní moudro. Tak jsou ty lidi zmatení. Vedoucí odešel a teď se dokonce. Říkám, to je nejlepší, se to měli schovat v lese a otočit se a jít zase jako dolů, jo. Kdyby nás přešli a pak dělali hrozné rámy, se by se dívali, co se děje. Zjistili, že my jdem zpátky, že se schovali. Casey, pojď sem, nechoď nikam. Tak krásný, že jo, jako ten výstup jako nuda v celku, ale nahoře je to pěkný, že jo. Nádherný. Super výhled. Dobrý, to je super, jako tam pohledím. No, na poledník to bylo horší, ten výstup, tomu ani nepřipomínej poledník. To bylo hrozný. Další smutnice. No já se koukej, ty. To může, ne? A tady ta rozhledná je kladě vysoká, máme tam nějaký grej. No, určitě. 20 metrů.